Měsíc a půl už jsou Vánoce, ale děti ve Vrchlabí už se na ně naladily teď v listopadu. Kulturní dům Střelnice zaplnili nejen žáci škol z Vrchlabí a Kostelce nad Orlicí, ale taky děti z ukrajinského Zakarpatí. Jsme si připravili mezinárodní workshopy, celkem se účastní 180 dětí a 25 dětí z Ukrajiny. Jsou to děti, které postihla válka, jsme rádi, že to s námi můžou na workshopech být. Pro děti byly připravené workshopy s vánoční tématikou. Dozvěděli se také rozdíly mezi českými a ukrajinskými Vánocemi. Jak se slaví Vánoce na Ukrajině? Vánoce na Ukrajině se sláví docela odlišně, než se sláví u vás. Slávíme jich 7. ledna, od tohoto roku už budeme slávit to společně s váma 25. prosince. Taková možná hlavní odlišnost je v té naší svaté večeři, protože tam se schází prostě fakt celá rodina, máme 12 jídel, je to tradičně 12 jídel bez masa, bez mlíka. Naší hlavním jídle je kuťa, je to uvážená pšenice, ochucená médem, oříšky a různými ovoci. Zakarpatí je partnerskou oblastí našeho Královéhradeckého kraje a já jsem moc rád, že tady ty děti můžeme uvítat a že se můžou zúčastnit takovéhle akce, protože Vánoce aspoň částečně vytrhnou z toho, co se teďka na Ukrajině děje. Já jsem si vyrobila dárkovou taštičku. Máme školní vánoční trhy, které se vždycky pořádají pro někoho, kdo potřebuje pomoc. A takže moje taštička půjde na ty trhy. My tady teďka vyrábíme takový krásný srdíčka z papíru, by se to dalo říct. My máme ukrajinské ozdoby, které vlastně se vyrábějí hlavně na Ukrajině. Ty papírky jsme dávali dolů a sepli jsme to. Já už mám svoje vánoční perníčky taky hotový. Povedly se mi, že jo? Pro Českou televizi a na Pokorná, televize Líbrcov.